Že kantoři Litoměřické základní umělecké školy umí nejen dobře učit, ale i skvěle hrát, o tom se ve středu 15. listopadu přesvědčilo početné publikum v divadle Karla Henka Máchy. Ani jedno z 12 čísel koncertu učitelů diváky rozhodně nenudilo. Překvapilo a roztleskalo je už antré, ve kterém osmička pedagogů několika oborů předvedla působivý scénický tanec na hudbu z filmu Melodie mého srdce, a to ve vlastní choreografii. Litoměřickým divadlem zněly skladby klasiků v podání klarinet Romana Hájka a Jany Antolíčkové. Své umění na dechové nástroje předvedli Hana Přeučilová, Zdeněk Jelen a Jan Neužil. Za klavírem se vystřídali Roman Palas, Jiří Knote a Matěj Olejár. Zpívala Jana Červinková. O taneční krátce se postarali Valeria Žáčková a Natálie Matysková. O literární přednes Fulgumových kaluží zase Lenka Pařízková. Publikum pobavili manželé Palasovi vtipnou klavírní skečí na téma Lisovy uherské rapsodie. Vydařený večer zakončily muzikálové Melodie v podání Aleše Pařízka. Koncert učitelů je každoroční tradiční akce, vždycky na podzim, v listopadu. Učitelé připraví koncert pro své žáky. Mají co předvést, jsou to umělci, jsou úžasní. A tak si myslím, že každý rok je koncert originální, každý rok tam vnese něco zajímavého a řekla bych, že tento rok jsme úplně poprvé v historii školy připravili taneční vystoupení učitelů, z kterého mám radost, protože jsme to zvládli bez pádu a bez karambolu. Ale jinak opravdu každý rok se snažíme žákům ukázat, kam až by mohli stoupat, co všechno by mohli umět, co všechno se dá zahrát na nástroj, který studují. My jsme umělecká škola, na které učí umělci a mají možnost jednou za rok své umění ukázat. Zároveň jsou to i pedagogové, ale tu svoji uměleckou rovinu osobnosti mají málo kdy možnost předvést, protože jsou vnímáni hlavně jako učitelé v té hodině, ale teď měli příležitost prostě svoje umění ukázat veřejnosti. A myslím si, že to funguje fantasticky jako motivace dětí a zvyšuje to i určitě autoritu učitele. To dítě pak vidí, co všechno ten pan učitel dokáže. A navíc, už jsem to zmiňovala v úvodním slově, když chceme po dětech, aby vystupovali a oni tady prožívají ty své chvilky trémy za oponou, než vstoupí na pódium, tak vidí, že to jejich pan učitel a paní učitelka zvládne taky. Takže dáváme jim možnost jako té jistoty, že my to víme, my je chápeme a my to taky dokážeme. Další velkou akcí základní umělecké školy bude vánoční symfonický koncert s Rybovou českou mší vánoční, který proběhne 12. prosince v kulturním a konferenčním centru v Litoměřicích.